Nazdar lidičky, vítejte u dalšího dílu ze Satisfactory. Dneska tady máme třetí díl a minule jsme skončili tady u mědi, kde i dneska pokračujeme. Abychom si to zrekapitulovali, vytváříme zde wiry, chci tady vytvářet kabely a je tady problém. Ten si dneska budeme spravovat. Máme tady miner, tamhle máme dva minery na železo, vytváříme tam rody a šroubky a tady vytváříme iron platy. Tak. Tady jsme zjistili, že miner dělá 60 za minutu, jeden smelter chce 30, takže můžeme dát druhý. Jsme na 60, takže víc to křížit nemůžeme. Smelter dává 30, konstruktor na copper ingoty dělá 15, což je v pohodě, můžeme sem dát druhý konstruktor a budeme muset, protože na wiry, na kabely chce stroj 60 a tenhle dává pouze 30. Takže, co budeme muset udělat? Vycraftit si další Reinforced Iron Plates, abychom mohli udělat další konstruktor. A tady to prostě jednoduše splitnem. Tady mám cable. Tak, tady je. Logistics, conveyor splitter, tak to můžeme dát sem, ty budeš dělat wiry, sem dáme merger, budeš dělat takhle a můžeme fungovat. Ale můžeme fungovat tak a fungujeme. Takže tady tomu by se mělo dostávat 60 za minutu. Díky systému, který jsem tu teďka vymyslel. Organization. Tak, zkusíme natáhnout conveyor belt. To nepůjde, tak. Tak ho dáme takhle. Logistics. Nemáme ty. Kámo. To jedno, ale problém jsme zde vyřešili. Teďka nemám pláty, ale není to tím, že by se nestíhaly vyrábět. Jenom prostě je to pomalejší. Ty pláty trvají dlouho na výrobu, je jich tady 156, na nákup chvíli to zase vystačí. Tak, budeme moct splnit milník? Otázka, tady máme rody. A nás zajímá tady to, šroubky. 239, jich mám u sebe dalších kilo, takže to vystačí. Tak, doběhneme zpátky k tým mědi. Dáme tam ten pás, ať se nám to krásně. Přenáší. A hnedka tady máme kabely. Až sem dojedu. No to je nádhera, tato hra. Opravdu dáme a pánové nejlépe utracených 700 v mém životě. Tak už jsem dojížděl kabely, můžeme si je brát. A máme dost všeho. 336 těch máme 150 plateů. A ještě si vezmeme nějaký wiry na milestone. Field research. Tak. Tímto nám se dostáváme k části, kde se budeme hrabat v elektřině. A to určitým způsobem, že tyto tři generátory, s tím, že tenhle generuje nejvíc, vytváří nějaký určitý počet. Samotný listí, tak to se pálí nejrychleji, pak z listí se může dělat biomasa, jedna se pálí za 6 vteřin.
Takže když jich tam dáme 100, máme na 6 minut, na 10 minut vystaráno. Ale v Milestone Fault Research. Ne. Aha. Já jsem chtěla jít postupně. No nic. Tak uděláme tento Milestone. Budeme potřebovat teda víc. A já už vidím. Co budeme? Já jsem teďka utratil veškerý konkrét, co mám. Výborný. Ale musíme se začít šťourat v konkrétu. Tak. Pecka. Tady máme sulfur. Sejmeme tady pejska. Poběž. Dáme sem. Ne, to je smelter. Dáme sem miner. Nemáme 10 toho. Boha. Musíme se natěžit limestone a budeme dělat beton, konkrét. Tak. Jsem crafting bench. Děláme tady konkrét. Takový pocit, že 4 mi stačí, nebo potřebujeme jich 10. No, natěžíme si tady konkrét. A ještě abych to dopověděl. V té elektřině, tak každý stroj dělá jiný, nebo každý listí, biomasa a teďka biofuel trvá na spálení nějakou jinou dobu. Ten biofuel je nejefektivnější, takže pokud vytvoříme stroj, který nám bude z listí dělat biomasu a z biomasy biofuel, tak máme prakticky vystaráno, jenom budeme muset běhat a dávat a házet tam to listí, což není takový problém. Tak. Vidím tady veškerý limestone, co mám. Miner. Budeme to chtít tímto směrem. Ty těžíš limestone, výborný. Teď to chtěla rovnou do konstruktora, že jo? No. Vytvoříme si, nemáme na reinforced plates. Takže zase vezmeme od všude kousek matra. Tak vezmeme tady veškerý tyče. Vezmeme tady veškerý šrouby. Doběhneme si pro věci, které nám vytvářejí i tady. Počkej, tady máme ještě pláty. To 10 plátíků, jak nic. Tak. Vezmeme tady dráty. Vezmeme tamhle nahoře kejbly. Nice. Doběhneme. Tady jsme vzali nějaký strom, to vůbec nevadí. Hopla, hopla, tak. Au. Tak. Stavíme tady ještě jeden crafting bench. Potřebujeme dva reinforced plates. Tak. Organization, hodíme sem jeden. Container. Conveyor belt. Conveyor belt. Island. Někdy došla šťáva.
Tak to budeš udělat beton. Tak. Jakmile tam doházíme další fuel, tak to tam jak to zase pověří. Snad. Jo, tady došlo palivo. Vytvoříme i ze dřeva biomasu. Kde? Tady máme další. Tak. Kolik jim zbývá tady? 52. Tak nahodíme to zpátky. Tak. Už to zachází jako za hranice toho, že budeme potřebovat. To je dobrý. Chill. Chillat se to. Tak. Tady se nám nyní vytváří beton. Měl by se vytvářet? Jo, on ještě nedojel ten. Měl se. Pak je ten konkrét, ať už jede. No, nádhera. Ty děláš 30, ty chceš 45. To bychom museli taktovat a to potřebujeme sleváky. Což by nebyl takový problém, ale mi se tam nechce běhat. Na taktování si uděláme příští video. Někdy. Tak 6 konkrétů, nice. Jdeme odemknout milník. Jo, nemáme beton. Nevadí. Vytvořím si nějaký ty reinforced plates. Protože začneme asi biomasu. Takže Reinforced Iron Plates budeme potřebovat jich 6. 5. 6. Nice. Tak. Jejejejej. To je pohoda. Tak 14 konkrétů. Kde je další konkrét? Naše 224 a ten je tamhle. Naše 230. Tamhle 20 bychom ho museli dovíst, ale se mi nechce. Ale co bychom mohli začít dělat, tak tady bychom si mohli udělat jako naší baseku. Takže bychom sem přišel někdy uděláme space elevator. Můžeme sem dát Equipment Workshop. Tak Portable Mariner můžeme tady dělat, anebo se na zopra. Takže tady bejsku, do příště bych měl plány, že i tady takhle naházíme miliardu kontejnerů a měl bych tady prostě od všeho kus, že by mi tam dojížděly i konkrety, dojížděly by mi tam všechno prostě a by bylo super, že bych nikam nemusel běhat. To uděláme v příštím díle. Teďka tady nazbírám nějaké zase keříky.
Dobrý. To je se nám. Takže ke konci dnešního dílu. Ať máme takový repete. Tak, co jsme zde udělali? Začínáme stavět bejsku. Dneska jsme udělali limestone a nijak moc jsme nepokročili od minulého dílu s mědí a ironem. Což jsme zjistili, že vlastně nepotřebujeme. Takže v příštím díle budu mít odemknutý tento majilník. V příštím díle se mrkneme na to, jak udělat nejefektivnější biopalivo. A možná stihneme nakousneme stavení bejsky, což znamenalo ty kontejnery, co sem chci naházet. Jo, takže zase někdy čede. Tak zdar. Počkat. Vám wave, no. Dara.